Vítám vás na facebookové stránce Česká pozice. Chceme skutečně vytvářet něco unikátního a doufám, že lidi, co chodí na Facebook, nás budou sledovat a budou nám fandit. Proč tito lidi do toho projektu šli? Psát mnohem svobodněji, než mohli psát doposud. Neskákat tak, jak inzerenti a PR agentury diktujou. Mít silný vlastní názor. Jestliže sdílíte tyto hodnoty, řekněte o nás svým kamarádům. Posílejte nám nápady, tipy na články a sledujte nás. Stačí ti to už takhle?